Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u avalonského mandátu, což je pořad, ve kterém se díváme na to, jak se oddělujeme od hojnosti. Přišlo mi hodně zajímavé to, že to tady připravuju na natáčení, do toho se opravdu hodně rozsvítilo slunce, takže jsem musel pověsit takový závěs, který není moc vyžehlený, ale vy mi to určitě prominete. Nicméně, já to tady připravuju a spadnul mi tady anděl a ulomil se mi od podstavce a ulomily se mu dokonce křídla. Já říkám, no jak typické, že se to stane zrovna, když jdu pracovat. S anděly hvězdného Avalonu a téma je, jak se oddělujeme od hojnosti. Takže zřejmě ten moment, kdy zapomeneme na anděly, kdy se vzdáme té andělské energie, když takzvaně těm andělům ulomíme křídla a z toho života se ztratí taková lehkost. Takže řekněme, že pozvání andělů do života a opečovávání si té andělské energie nám může hodně pomoct. Hodně jsem cítil posledních tak 3-4 týdny, řekněme, že je potřeba dělat meditaci takhle, a když jsem uvažoval o sobě. Když si představím, že mi právě tak, jako tomuhle andělovi ze zad, vyrůstají křídla. Že vlastně potřebuju cítit energeticky ta svá vlastní křídla a potřebuji je cítit jako takovou ochranu. Když odskočím k jiné tradici, tak vlastně v kartách, ano, doufám, že tady budu mít po ruce, v šamanských kartách se píše o dece, kterou můžeme dostat od babičky. A mně přijde, že ta křídla jsou v podstatě takovou tou šamanskou dekou, kterou přes sebe přehazujeme v momentech, kdy se necítíme dobře, kdy jsme energeticky oslabení, kdy není nikdo, kdo by nás obejmul a vlastně my si dáváme tu ochranu sami. To znamená, začneme třeba nosit pončo nebo se večer u filmu zabalíme do deky. No a já cítím, že spolu s tím právě může být docela dobré se spojit se svými andělskými křídly. Není to asi jednoduché, jo? Vizualizovat si ta křídla tak, aby skutečně já cítil, že je mám, že mi vyrůstají ze zad, že mě vlastně obklopují. Nejde ani o to, jestli jsem anděl nebo nejsem anděl, o to nejde. Jde o to, jestli sám sobě dokážu nastavit tuhle tu andělskou ochranu. Samozřejmě, když tvořím tato křídla, tak si můžu požádat své anděly. Jo, můžu si požádat svého anděla strážného, nebo ty anděle, kteří stojí kolem mě, nebo nějakého konkrétního, třeba Rafaela, archanděla Rafaela, aby mi pomohl vystavit léčivá křídla. Že vlastně můžu požádat ty andělské energie, kor, když jste třeba zasvěcení, ať už je to do andělského reiki, nebo do Concordia Calistus, nebo do nějakého jiného andělského, řekněme, zasvěcení. Chodíme, že tam můžou spadat i víly, jo, že máme i vílí zasvěcení, takže nebo motýlí, jo, že vlastně asi půjde teď, asi bude teď jedno, o jakou konkrétní ochranu tu půjde. Vybavuje se mi teď, když tady o tom hovořím, že bylo období v mém životě, kdy jsem nosil šátek, který jsem dostal od své kamarádky, který byl malovaný v andělské energii a mě hodně pomáhal v době, kdy jsem cítil energetické útoky. Takže v základu se dá říct, že mluvíme-li tady o hojnosti a o tom, jak se od ní oddělujeme. Oddělujeme se od ní tak, že přestáváme věřit na anděly, že neopečováváme sami sebe andělskou energií, že co se týká duchovních praktik, řekněme, jdeme tam spíš do energie boje, než do energie nějaké jemnosti, vděčnosti. Chodí mi říct i líbivosti, jo? Že vlastně i nějakým způsobem líbivost tady může být léčivá. Líbivost ve smyslu, líbí se mi něco, líbí se mi tohle, dokážu se proto nadchnout, dokážu se nadchnout pro nějakou maličkost, dokážu si té maličkosti vážit. Já tady teď vytáhnu jednoho anděla, zamíchám si karty a podíváme se, co nám k tomu řekne. Takže jak příznačné. Ještě mi teď chodí. Tenhle ten anděl, který tady spadnul a který se rozbil, je anděl Zagzagiel.
A je to anděl vlastně ticha, proto on drží před svými ústy ten prst. Už, takže možná, že od té hojnosti se můžeme oddělovat i tím, že se bojíme být v tichu. Jo, že potřebujeme pořád nějaký zvuk, jo, že nám doma hraje rádio nebo hudba, nebo že máme puštěnou televizi. Dobře, tenhle mi tady zůstal. Akáš. Lpění, jiná cesta. Tak, a Akáš říká, žiješ v míru se sebou i se světem. Tvůj život potřebuje více sebezpytování. Podívej se zpět a sepiš vše, s čím jsi se vypořádal. Projdi svůj pracovní deník, poznámky. Kde cítíš rezervy? Zkus pro radost jinou cestu. Akáš tady říká, že od hojnosti se můžeme oddělit také tím, že lpíme na nějaké konkrétní cestě. Jo? Že se jí držíme zuby nehty, že jsme si něco vybrali a teď tou cestou jdeme a bojujeme a nechceme prohrát a chceme dosáhnout toho cíle. Na jednu stranu úsilí potřebujeme do té záležitosti vložit. Zvlášť pokud se jedná o nějakou systematickou práci. Na druhou stranu, to, co blokuje tu vaši cestu, je lpění na tom výsledku. To je jako kdybych já si řekl, tak budu mít nějaký počet odběratelů a půjdu zatím hlava co nehlava a pak se někde na půl cesty vyčerpám. Jo, že pro mě je důležitý si udělat v létě, v zimě dovolenou, načerpat síly, zkusit něco jiného, napomenout na chvíli na karty, zapomenout na práci, vyzkoušet si něco, co mě baví, ať to je to, že si začnu číst víc knih, anebo se půjdu projít, nebo vykoupat, nebo půjdu do sauny, nebo ten čas prostě zkusím něco jiného, co mě vytrhne vlastně z toho koloběhu. A horší to je, pokud nemáme postaráno o ten základ, pokud nemáme postaráno o, řekněme, první čakru, o výdělečnost, o penízky. Jo, že my na té cestě lpíme právě proto, že nám má do budoucna přinést nějaké peníze. Chodí mi, že u toho Akáše je hodně důležité se odpoutat od toho finančního výsledku. Ne, v mém případě by to byly třeba odběratele, kolik jich mám. Ve vašem případě by to mohlo být, že to, co tady teď dělám, mi nutně musí prostě přinést peníze. No, tak ne, protože na tom lpím, takže já musím zvolit nějakou jinou cestu, abych se uvolnil z toho očekávání. Jo, je to podobné, když se vás maminka zeptá, když děláte nějakou věc chvíli a maminka se vás zeptá. No a kolik z toho jako budeš teda mít? Jako peníze jsou důležitý, to snad víš. A vy víte, že v momentě, kdyby se tam začali počítat a kalkulovat, že se to celý vlastně zhroutí a zabije. Jo, že vy se potřebujete ne odpoutat tak od té cesty, jako od té materiální stránky té věci. Tvůj život potřebuje více sebezpytování, jako více ptát sám sebe, kde dělám chybu, proč se cítím tak, jak se cítím, protože ne všechny odpovědi chodí hned, je tam potřeba trpělivost. Jo, třeba se jeden den budete cítit podvedení. A nebudete vědět vůbec proč, a pak vám za 3 dny na vycházce přijde. No, to je vlastně proto, že. Jo? Podívej se zpět a sepiš vše, s čím jsi se vypořádal. To je, abyste nezapomínali na zkoušky, které už máte za sebou. A třeba tam najdete něco, co vám pomůže projít tím nepříjemným právě teď a tady. No a třeba vám teď už během toho mého povídání přišla nějaká myšlenka, co byste mohli zkusit jiného. Tak to nechte pracovat, nechte ten nápad rozvíjet a vězte, že když si na chvilinku dovolíte snít o něčem jiném, tak ta druhá věc se bude moct v klidu nadechnout, rozhlédnout, co by se mohlo samo spravit. Takže ne vždy naše úsilí v té věci je to, co nám pomůže. Takže důvěřujte víc andělům, nasaďte jim znovu ta křídla. Já to tady zkusím takhle s váma. A jsou tam. No a
můžeme se podívat potom na to, co nám ty anděle přinesly. Mějte se krásně. Pa, pa.